Dobrý večer, vítám vás na obecním úřadě při mimořádném zasedání zastupitelstva a já bych prosil nepřerušovat kohokoliv, já to chci teď sdělit. Máme mimořádné zasedání zastupitelstva, které je, ještě jednou prosím, neskákat do řeči, které je svoláno kvůli tomu, že zastupitelstvo obce, který tady před váma sedí, bylo zvoleno na kandidátkách jako kandidáti, každý dostal nějaký počet hlasů. Nejméně hlasů dostala paní Raudenská v celých 12 zastupitelů a my jsme vám zodpovědní za práci, kterou provádíme a skládat vám účty. Zasedání zastupitelstva má svůj jednací řád, který je schválen a jakékoliv osoby, i to může být člen zastupitelstva, budou-li rušit, budou-li skákat do řeči, já vás prosím dodržíte, ty nás tady hodně, jinak se nikam nedostaneme. Tak první možnost, co mám, protože vedu zasedání zastupitelstva, první možnost mám, že ho požádám o klid, aby neskákal do řeči. Slovo je uděleno vždycky pouze někomu, kdo se o něj přihlásí, a to v diskuzi o každém projednaném bodu. Pokud toto nepomůže a bude mít policie čas, jsem povinen zavolat policii České republiky a člověka, který bude rušit zasedání zastupitelstva, nechat podvést s náležitou pokutou, kterou způsobí, že to je přestupek, není to trestný čin. Takže vás prosím, abyste toto dodrželi, pokud by policie neměla čas, zasedání se přeruší a budeme pokračovat jinde. Máme stanovená pravidla, já vás moc prosím, dodržujte je. A teď vám řeknu, proč jsme se sešli. Sešli jsme se z důvodu, že jsme začali pracovat a začali jsme pracovat ve špatné atmosféře. Jelikož nechci být první, který toto řekne a sdělí vám, a atmosféra, kdy pokračovala dále, jako začala, museli bychom zvažovat kroky, co udělat dál, aby to fungovalo, anebo druhé kroky jinak. Jelikož já jsem to pouze uvedl, tak před zahájením zastupitelstva, před přečtení programu a schválení programu máme tady dva dodatky. Jeden dodatek vytvořila paní Raudenská a druhý dodatek vytvořila obec, aby jsme neslučovali. Potom, až budeme projednávat schvalování, jsme dělat dodatky, tak požádám paní zastupitelku Raudenskou a pověří mi vedení zastupitelstva, sedne si sem místo mě, já na tu dobu budu normální člen zastupitelstva a ty budeš pověřená, aby si reprezentovala to, co navrhuješ dodatku a budeš to dělat jako, a do té doby dotáhneš zasedání zastupitelstva jako řídící tohoto zastupitelstva do konce. Jako, já tě pověřil, že dotáhneš do zápisu, je to na magnetofon. Pověřím tě, až uznám za vhodné, aby si vedla zasedání zastupitelstva obce, a to až do konce tohoto zasedání, včetně řádného ukončení. Ano? Pokud nebudeš souhlasit, zasedání se ukončí. Takže možná některé věci jsou k smíchu, ale jsou přesně podle zákona. Takové jsou zákony. Teď bych poprosil, jak jsme se domluvili, že pan Genstenberger Michal bude mít první před vlastním projednávání bodu připomínku, kterou má, kterou cítí. Já to budu mít nakonec, protože já to mám být. A možná uberu z toho pár věcí, protože některé řeknou zastupitelstva. Nemůžeš dodat, protože není... Je to normální běžný zasedání. Ještě jedno, ale já tě požádám, abys opustila tuto místnost. Slovo uděluju já a ty do mě skákat nebudeš. Je to porušení řádu jednacího zasedání zastupitelstva. Já to pojmu tak, že budu hovořit zastupitelům v první řadě, protože zastupitelé dostali zprávu, že bude řádné zasedání zastupitelstva, na tomto řádném zasedání zastupitelstva, které se jednalo jako, že bude jednoduchý, krátký a že budeme moci rychle. Kdo to neslyší?
Dobře. Tady je plná předsím. Čili to řádné zasedání zastupitelstva mělo proběhnout pouze tak, že jsme měli schválit dotace. Jedná se asi o 3 dotace, které jsou důležité. Do 15. ledna mají být podány tam, kam se mají podat. A my jsme se měli zde sejít jenom proto, abychom tyto dotace schválili a nebo neschválili, ale jedná se o dotace na hřiště, prostě jsou to užitečné dotace. Když vám k tomu řekne potom třeba starosta, nebo já nevím, o těch dotacích vím jenom to samé, co jsme dostali jako program. A náhle se ten program rozšířil o dodatky, které přednesla paní kolegyně Raudenská, s tím, že se mají dnes projednat. A já teďka hovořím k tomu zastupitelstvu, ale samozřejmě chci, aby to slyšeli všichni. Čili kolegové, jako první bod chce paní Raudenská odvolat pana Štarmana z finančního výboru. Odvolává se na paragraf 19 zákona o obcích, který hovoří o tom, že osoba, která zabezpečuje rozpočtové a účetní práce na obecním úřadě, nemůže být členem finančního výboru. Osoba, která zabezpečuje účetní práce, je účetní, to my máme externí, předpokládám, a rozpočtové práce nezabezpečuje na našem úřadě nikdo. Musel by to být zaměstnanec obecního úřadu, pan Štarman je normální zastupitel, tak jako já, tady ten, onen a tamhle ten. A my všichni zastupitelé musíme sestavit rozpočet a ten rozpočet, až bude hotov, budeme vědět, jestli je kladný, jestli je deficitní, jestli je vyrovnaný a co máme dělat, jak se máme zachovat, jakým způsobem máme dirigovat ten úřad, aby eventuálně s tím rozpočtem zacházel tak, aby jsme se nedostali do minusu. Čili odvolání pana Štarmana a návrh kandidátů do finančního výboru. Kandidáti do finančního výboru byli řečení, byli schváleni na řádném zastupitelstvu. Jako předseda toho finančního výboru byl ustanoven pan Štarman. A všechno ostatní, co by se dělo, je prostě vracení se někam, tam já nevím, jako kam. Tak příště uděláme zasedání, zase někdo přijde s dodatkem, že by se měl odvolat. Nevím kdo, prostě kontrolní výbor, prostě už jsme to jednou schválili, je to zákonný, pan Štarman není osoba zabezpečující rozpočtové práce, já jsem dneska dotaz na ministerstvo vnitra, na ministerstva vnitra neviděli mě adresně, ale přišlo na úřad, adresy, tam se máme obracet, prostě je to věc, která je nesmyslná, z mého pohledu. Nebudeme o tom diskutovat. To nebude diskutovat nikdo, že dostane slovo, to je jasné. Uvidíme, máme, jako já si dovolím využít ten svůj čas. Je to možný, že by se takhle... Můžu ti taky opravdu o to, aby si opravdu nebude diskuze, nebo teď... Když to zavolej na mě policajty, že tohle to s direktím souhlasil a všichni máme maily, jak si je Já tě žádám, aby do toho neskákal. Dobrý, hele. Až projednáme jeden bod, můžeš k tomu diskutovat. Já diskutuju k dodatku, mluvím zastupitelům a každý potom bude souhlasí nebo nesouhlasí. Stanovení finančního limitu 5 000 korun pro starostu při koupi nového movitého a nemovitého majetku. Čili starosta, jakmile usoudí, že je potřeba koupit věc za 5001 korun, musí svolat mimořádné zasedání. 15 dní to má někde vyset, 7 dní to musí někde vyset. Po 7 dnech se sejdou zastupitele a řeknou, ano, my souhlasíme s tím, aby se koupila, nevím co, skřínka za 5006 korun. A tímhle způsobem bude fungovat náš kolektiv, tímhle způsobem se bude řídit úřad. Čili návrat k diktatuře proletariátu, já si pamatuju velice dobře, jak můj kolega měl na stole telefon, ten telefon byl promotaný. Nepatří do zasedání. To já ji zavolám. To nebudeme dělat. Čili 5000 korun limit pro jakýhokoliv řídícího pracovníka je něco, co je obrovský druh zpátky. Nesouhlasím s tím.
Stanovení pravidel pro používání obecního automobilu. Čili obecný automobil se má používat jenom pro služební účely, tankovat se má jenom u jedné stanice u Popílka v Plíčanech, protože to má být průhledný, aby snad někdo se netankoval prostě do, nevím kam, do Rezlandy nebo kam. Na instalování GPS navigace, parkování automobilu na uzavřeném dvoře obecního úřadu, kontrola a zajištění veškerých právních náležitostí k používání služebního automobilu. Stanovení limitu pro služební telefony obce 1500 Kč pro starostu, 500 Kč pro ostatní osoby používající telefon. Čili já se vás teďka ptám, co tímhletím způsobem vysvětlete nám. Prosím vás, i před lidma, co tady tím způsobem chcete Stanovení posílit. pravidel. Jednoznačný stanovení pravidel, tak, aby jsme prostě měli všechno průhledný, čistý a aby se ušetřilo. Vlastně, když jsme sestavovali, nebo když šel první e-mail od Zdeňka Štarmana, tak tam bylo jasně, aby jsme šetřili. Je finanční krize, nevíme, kdy nám ty peníze přijdou a já si myslím, že obec má šetřit. Ano, A já nechci za prvý tohleto, když jsem ten dodatek jsem přinesla na pracovní schůzi, tak to byl můj návrh, nebo návrh kontrolní komise. Pouze návrh. Ani jeden z vás se k tomu návrhu nevyjádřil. Nestanovil limit zvětšení nebo cokoliv. Takže nezlobte se na mě, jestliže s tím nesouhlasíte, je to v pořádku, je to váš názor. Ale já jediný, co chci, tak je stanovit pravidla. Jasně, já chci ukázat, že to neprobíhá formou diskuze, probíhá to prostě formou. Ale jak to neprobíhá, pane Gessenbergu? A kde byla ta diskuze? Kdy byla ta diskuze? Jaká je to diskuze? Diskuze vypadlo. Ne, já už to dokončil, dovolím. Diskuze je to. Teď máte mezi sebou dialog z bodu a můžete pochopit. Pane Gessenbergu, prosím vás. Pane Gessenbergu, když jsem posílala informaci o pracovní schůzce, bylo to v neděli. Informace o tom, že bude žádné zasedání zastupitelstva přišla ve středu. Pracovní schůzku jsme měli ve čtvrtek. To znamená, že se v tuhle chvíli jedná o mimořádné zasedání. A s těmihle body já jsem přišla na pracovní schůzku, kde vy jste vybouchl a ani jeden z vás nebyl schopen k diskuzi. Vy jste řekli, že o tom diskutovat nechcete, nebudete. Navíc starosta řekl sám, že v podstatě on má takovou pravomoc, že může nakoupit majetek klidně za 200 000, ale že to zatím neudělal, což je v pořádku. Taky zdůraznil, že jsme mu neschválili skříně, který chce zakoupit. Takže jako já si myslím, že v tuhle chvíli by měly být stanovený pravidla, o nic jiného nejde. A jestli se vám nelíbí limit 5 000, v pořádku navrhněte jiný. Jasně, tak tady je právě ten způsob vašeho, ten váš způsob, který charakterizuje to, co děláte vy. Přijdete, přednesete požadavek, To je návrh. Jasně, přednese návrh, dáte to jako bod do jednání zastupitelstva, čili všichni nás zdržujete a teď má probíhat diskuze. A ta diskuze by probíhala v tom případě, když byste řekla, měl by se stanovit jakýsi limit, mohlo by se stanovit to, Chceme že... diskutovat o slovíčkách, pane Gessenbergu. Ano, mohlo by se stanovit to, že... Chvíli tady máme do půl. Když mě necháte to dokončit, tak možná to bude inspirativní. Mohlo by se stanovit to, že do 20 000 to bude pravomoci starosty, do 30 000 bude kontrasignificace místo starosty a na 40 000 nebo 50 000, jak si řekne, bude to schvalovat předseda finančního výboru. A pak dá třeba zastupitelstvo. Čili, kdybyste udělala takovýhle vějíř návrhů, dala si s tím tu práci, že byste to aspoň vypsala, byste nám to ani nevypsala, tak si samozřejmě se o tom mělo diskutovat. Ale takhle si to, co jako děláte, vy si na diskusi to nepředstavuju. A od začátku, co fungujeme takhle krátce, veškerý negativa, kteří přicházejí na adresu. Ano, jsou od vás. Můžu něco k tomu dodat? Můžete. Můžeš. Já už končím stejně, já už nebudu tady snít, protože se mi tady lidi smějou. Vy jste se přišli smát, přesto pochopte, co to je za